velmi srdečně vítám. Budeme se radovat z toho, že pan Miloš Zeman napsal skvělou knihu, na kterou se můžete upřímně těšit. A zdraví všech. Ať je knížka. Vítám zde svoje přátelé, senátora Rozdravu, senátora Drivla, místopředsedkyni sociální demokracii Marii Benešovou, kterou možná tato návštěva bude stát funkci a přesto přišla velice za to děkuji. A vidím mnoho a mnoho dalších kamarádů, které snad ani nebudu jmenovat, protože by to trvalo minimálně 10-15 minut. Musíme to držet oba dva, jsme spolu autoři. I tady dolů. A co byste ještě chtěl? Tohle. První knihu samozřejmě odepíší k motorovi této knihy Vláděvi Kernovi. Mám tu první knížku, no tak to je úžasné. Ty mi taky pečce to podepíšeš. Už věříme, že žijeme v nádherném světě, a nebo věříme, že ten nádherný svět můžeme vytvořit. A tato kniha je optimistická, už proto, že se jmenuje Zpověď informovaného optimisty. Když mě občas lidé říkají, tady nikdy nebylo hůř, tak jim říkám, že nestudujete dějiny. V době 30leté války bylo vypáleno 30% českých obcí a vyvražděno více než 20% populace. Tato vláda stihla mnohé, ale nestihla obce vypálit a nestihla vyvraždit populaci. Mějme tedy úctu k dějinám a říkejme si, že pokud spojíme svoje síly dohromady, pak to bude jak wonderful world, tak wonderful life. Obojí. A přeju vám všem, kteří jsme se tady sešli, žít nádherný život v nádherném světě. Děkuji vám za pozornost.